Proč ptáček tady nespívá a stanka kolem neběží? Proč večer se tu nestmívá, proč neprší tu a nesněží? Proč večer se tu nestmívá, proč neprší tu a nesněží? Protože jsem doma. Proč pošťák ještě nepřišel? Proč dnes tu nikdo nezvoní? Proč vláknu jsem tě neslyšel? Proč pekáč ruby nehoní? Proč televize nehoří a moc krvence neletí? Proč nejsi tady s večeří? Proč nechceš, abych šel se smetí? Abych šel se smetí, protože jsem v lese. Proč za ruku mě nedrží? Proč má se nevnímáš? Proč za maňáku nesloží? Proč dobrou noc mi nepřeješ? A z práce ke mně nespěcháš? Proč tělesí mě nejdeš? Proč políbit se nenecháš? Tak teď si trošku narazíte, odpočněte, dáme si takovou 5 až 10minutovou přestávku a pak si zaspíváme už jenom pár kolek, aby jsme si navodili vánoční atmosféru. Takže za 10 minut ahoj. Počkej, já nevím, jestli ale Můžete dělat video, máte za minut na to ne.